Od července letošního roku sociální služby města Kroměříže začaly poskytovat novou sociální službu chráněné bydlení. Jedná se o pobytovou službu, která je určená lidem s mentálním postižením, kteří v rámci transformace domova pro osoby se zdravotním postižením na Barborce přechází v rámci integrace do běžného života a začínají žít běžným životem tak jako každý jiný občan. Jedná se celkem o 9 klientů, kteří žijí tady v chráněném bydlení Květná v Kroměříži za podpory pracovníků, kteří zde zajišťují nepřetržitý provoz. Služba chráněného bydlení je určena klientům od 18 do 64 let. Tato služba má za cíl začlenit co nejvíce handicapované osoby do běžného života, čili se tady budou učit například vařit, hospodařit, navazovat kontakty s přáteli a myslím si, že tato služba pomůže začlenit to, co bylo vlastně cílem transformace klienty, bývalé klienty Barborky do běžného života. Takže já jsem velmi vděčný, že se takovýto projekt podařil. Bydlím tady v Kroměříži generála Svobody. Mě přišla nabídka, že by mohla jít bydlet sem na chráněné bydlení, já jsem souhlasila. Tady si musíme uklízet, vařit, prát, žehlit, chodit se nakupovat, chodit do práce. Jsou tady spokojená, mám tady všecko, co potřebuju.